Žum lidi, tady Pavel a tady Špunt do přehrady. Takže ahoj lidi, tady Pavel a Panzerkampfwagen Jakub. A právě se teďka nacházíme na stadionu místního SSV Regensburg, kde za pár hodin vypukne bitva posledního proti prvnímu mezi místním Regensburgem a Düsseldorfem, který je první. 47 a 48. Kamo, to je přesně Německo. Jo. No to je, vole, jako na to je u Francie. Skoro, mám pocit, ne? To. Takže nacházíme se přímo před stadionem místního Regensburgu, který tady vznikl v roce 2015. A na poměry tohohle klubu si myslím, že to je velmi, velmi solidní stadion, protože vybudovali ho tady vlastně v roce 2015, je pro 15 000 lidí. A na to, že tenhle tým tak nějak hapruje mezi druhou a třetí ligou, si myslím, že je dost solidní. Tady můžeme si natočit i příchod hráčů. Za mě taky docela nevídaná záležitost, protože Regensburg se právě nachází na posledním místě druhé Bundesligy. Hrajou dneska proti prvnímu Düsseldorfu, takže to bude pořádná bacačka. Tipuju 4-0 cirka pro hosty. Domácí za tuhle sezónu, za 9 odehraných zápasů střelili pouze jeden jediný gól, a to proti Ulmu, což taky není úplně nic moc. No ale uvidíme, budeme se za chvilinku kouknout do fanshopu a uvidíme, co ten nabízí. Musíme ale zapomenout zmínit, že Regensburg má velmi silnou fanouškovskou základnu. Tenhle tým v historii neudělal moc úspěchů, furt jako tak kolaborujou mezi druhou, třetí ligou, ale asi bych to možná přirovnal i k Norwichi, anglickému Norwichi, který na první ligu je moc slabý a v druhé lize to klasicky drtil. Ale historicky Regensburg neudělal žádný větší úspěch, žádný vítězství v poháru. Jo, v nějakým Bayern Pokal Cupu zanedbatelný. Jako asi významný, ale kvalifikuje se tím akorát do německého poháru, mám pocit. Takže ale mají to tady krásný, no. To je důležitý. Jdeme se kouknout ke stánku s občerstvením, no. To je tady záležitost pro můj Panzerkampfwagen Jakub. Já, jelikož moc tomu fotbalu nerozumím, tak budu tady spíš taková podržtaška prozatím, ale samozřejmě, kdo jiný by vám mohl recenzovat občerstvení než já. Než tlustej, no, to je ono. Je to tak? Nacházíme se teď momentálně před stadionem, 2 hodiny před startem, před úvodním hvizdem. Postupně přichází fanoušci, my si můžeme ukázat, jak se tady dá zkrátit chvilka při čekání na zápas. Začal bych tady asi neoficiálním stánkem, úplně to asi nepatří pod stadion, ale myslím si, že si tady můžete dát nějaké občerstvení, pivko. Pivko si myslím, že k fotbalu neodmyslitelně patří, takže si pojďme jedno dát. Jak bys zhodnotil vizuál toho piva? Hele, vizuál nic moc, pivo stálo 7 euro, což je v přepočtu kolik, nějakých 170 korun, dejme tomu 150.
Je to tak 0,4, je to 0,5, vypadá to spíš jako 0,4, dostaneš ho v takovém plastovém kelímku. Jo, vypadá to tady ve spoty i seklej, takže ve finále to si myslím, že fakt bude maximálně 0,4. Chuťově taky Argus z Lidlu, ve finále nic moc, ale na potřeby si myslím, že je dostačující. Na to, aby si zložil držku. Přesně tak. Tady je pojízdnej fun shop. Mají tady šály, mají tady drezy, pucle. Vypadá to dost zajímavě. Zajímavý koncept. Balón si tady můžeš koupit deku. Jako, hele, ale fakt mě teda překvapuje. Oni jsou poslední v tabulce. Mají jeden střelený gól. Ale lidi jsou tady, vole, 1,5 hodiny před zápasem, ty vole, vychechtaný, vole. Já jim jako fandit, ty vole, tak jsem nasranej v depce, ty vole, zechcaný už od rána, vole, že dostaneme zase bůra. Ale tady asi ne, ty vole. Tady lidi nakupou vesele ve fanshopu, tak se tam asi půjdeme podívat, ne? Tady vidíme i příchod hráčů. Za mě docela překvapující, protože stát se tohle v Česku, kde absolutně poslední tým tabulky přijde samostatně na zápas. Nepřijedou v busu, vole, přijdou si tam prostě, vole, halabala. Kámo, ty lidi by je zabili, ty vole. Tady, vole, nastala situace, kdy do stadionu přišel golman. Vychechtanej, vole, vysmátej, vole, jak měsíček, ty vole. Ale frajer si prostě neuvědomuje, že dneska dostane opět, vole, 4 fíky. A, vole, bude fungovat dál, oni ho nevyhodí, vole. Já nevím. Ale další hráč tady přichází, ale lidi se s ním fotí. A je veselo. Tady máme příjezd hostů. Pičou to napadlo do toho stadionu, ne, dobrý. Na tenhle zápas jsme si tady sestavili BetBuilder v kurzu 8,45, výsledek zápasu Düsseldorf, Regensburg nedá gól a Düsseldorf dá víc než 3. Hodilo nám to za 500, 4200. Třeba zmínit je, že jsme se rozhodli, že každý tiket z jakýhokoliv výjezdu, který nám vyjde, tak věnujeme na nějakou charitu nebo na nějakou organizaci, prostě, který to pomůže, což si myslím, že je správný. Tak my už jsme se dostali na stadion a co jsem zapomněl zmínit, jsou ceny lístků. Jsem rád, že teďka DJ tady začal hrát píčovinu. Na stání vyšly na 15 €, což mi přijde adekvátní. Kategorie 2, což bude po stranách, předpokládám, ty jsou za 29 a kategorie 1 jsou za 38 €. Pak jsou tady lístky pro nás, handicap, a ty to mají za 14, protože jsme postižený. Tak stadion se nám pomalu plní, pomalu, ale jistě hráči na oblídce. A musím teda říct, že ten stadion na to, že Regensburg hraje dno druhý Bundesligy, tak solidní. Za 4,5 € takovýho žebráka, no. Nic moc. Co řvali, bohu, no.
No rozhodně teda větší ohlasy měli tady fanoušci hostí zatím, kterých je, nechci říct pár, ale zatím jich tu je docela poskromno. Máme 10 minut do startu. Jak typuješ výsledek? Ale je mi to asi úplně jedno, ale doufám, že bude padat hodně gólů. Já tipuju 3-0 pro hosty a pak, když se stane zázrak, tak to bude 3-1. Ale rozhodně vyhrajou hosti. Tak uvidíme. Kubo, tyhle, tohle ve mně něco evokuje, tyhle, ta písnička. Pochodová píseň, no, německá prostě. Souboj kotlů. Na druhé straně kein Kompromiss. Zápas nám začíná. Hráči nastupujou. Kotle jsou nastartovaný. Kuba hladovej. Kuba hladovej, no ale ten je furt, vole. Ten mi říkáš nic novýho. Tak uvidíme. Regensburg klasická bílo-červená souprava. Düsseldorf dnes ve fialové. Všechno je připraveno k výkopu a čekáme na to, až rozhodčí se usmyslí a zápas odstartuje. Jdeme na to, zápas právě začal. Tak ne, vole, to byla fejková píšťala. Tak teď, vole, jdeme na to, kurva! Chci góly. A máme tu první vážnou situaci tohle zápasu. My jsme to přesně neviděli, jak to tam proběhlo, ale rozhodčí ukazoval penaltu. Ukazoval Kubo penaltu, nebo ne, že jo? No. A nebo hajloval do země. Ale došlo tam asi dost k vážnému zranění, tak uvidíme. Uvidíme, jak se to vyvine. A máme tady první televizku, první VAR. Tady mají VAR. Tady mají VAR, no. Tady máme přímo VAR před náma, vole. Pandek televizce a koukne se, jak to tam vypadalo. Ukaž to! V realitě tam koukáš na Simpsonovi, ne, ty vole. Šaško, ty vole, co tam vymýšlíš? Rozhodčí už ví. A penalta to není! Šašku! A sklaply vám držky, co? Tohle smrdí, ale to sám neudělá, ne v prdeli, ty jsi v prdeli! No, pojď. A pošli mu tam, vole, rohlík. Ale dobrý, vole. On sice vypadá, jak Honza Bořil, ty vole, ale je dobrý, no. To je úplně péřa, ty vole, německý. To je péřa, ty vole, ale neuvěřitelný. No. Tenhle to vždycky odhulí. Betano, Bohuna. No a je tam. Koště, jak kdo ho dal?
Neříkej mi, že ten malej. Kamo, jestli ho dal ten malej, tak ten má třeba 1,30 m, ty čurá. Tak máme po prvním poločase, jak bys ho zatím Kubo zhodnotil? Huda. Jako padl jeden gól. Čekali jsme teda víc gólů. Já jsem čekal, že domácí Regensburg bude teda víc bacanej. Přesně tak, domácí drží tempo. Dostali góla v 43. Těsně před no, jasně. A ještě z rohu. Takže... A vytvořili si taky pár docela dobrých šancí, takže myslím si, že... Ale mají tam dřeváka vepředu, ale nemyslím si, že ho teda dají jako. Šancí na to měli dost a oni z prvního rohu, co měli, tak dali hnedka góla, jako, takže... No, 1-0, no. Zatím jako teda musím pochválit jako fanoušky. No 100%, atmosféra je tady neskutečná. Ale vem si, kámo, že tohle je dno druhý Bundesligy, kámo, a narveš, vole, plný barák, ty vole. Pokus číslo 4 pro Regensburg. Ani tentokrát nevychází a stav se stále nemění. Z 0-1 na 1-1. V 75. minutě tady máme velkou šanci domácího týmu po zaslouženém tlaku. Düsseldorf si za druhý poločas nevypracoval lauter nic a uvidíme. No a je z toho hovno, protože tenhle frajer, kámo, má úplně všechno, vole. 6 druhý vlny nic a break. A čum, vole. A jde se do breaku. Nic. Rob, Düsseldorf. Nazdar. Düsseldorf právě střelil druhý gól, 9 minut do konce a pro náš tiket potřebujeme ještě jeden gól, abychom brali. 89. minuta, Düsseldorf může zvýšit na 3-3 a v pohodě proměňuje. Takže pakliže v následujících posledních minutách Regensburg nedá gól, tak slyším cinkačku. Bohuna. Nicméně zápas dopadl přesně tak, jak jsem avizoval, a to, že Regensburg góla nedá, Düsseldorf dá aspoň 3, což se přesně stalo. Regensburg teda dohrával v 9 na konci, což je prostě smolík, dostali bacačku, ale za mě jako nezasloužených 3-0, jako, ale 70 minut Regensburg byl lepší. Oni dostali před poločasem góla do šatny, no a pak jako 2 na konci. Takže oni celou dobu vlastně byli lepší. Celou dobu byli lepší, vytvářeli si šance, no. Ale bohužel hraje se na góly, no, nehraje se na šance. Hraje se na góly a bacačka byla jasná, no, takže pak zkouknu tu šanci, kolik nám to hodilo, ale mám pocit, že 4,5 tisíce nějaký to budou, no, takže vyděláno, prokoumat, vole, kam to pošleme, ale já mám pár tipů, kam bychom mohli, no. Takže teď se od stadionu přesouváme do auta. Šli jsme právě o pár minutek dřív, aby jsme měli hezký odjezd. A v autě se tak nějak rozloučíme, shrneme si to, celý dnešní výjezd. A
Tak jo. Si zhodnocení všeho. Přesně tak. Ode mě jako od fotbalového analfabeta, od Páji jako Zkušenější. profíka. No. To, ty Skoro, polo. Skoro. Takže my už jsme na cestě. My jsme na cestě z Regensburgu. Uhni! Ano, samozřejmě Němci na silnicích. A myslím si, že zhodnocení já bych dal solidních 7,5 z 10. Já se přikláním i k 8. I k 8, hele, atmosféra super, od obou kotlů, Atmosféra celý zápas. 10 z 10, oba dva týmy. Celý zápas jako fandili. Fotbal byl taky dobrý. Jenom škoda, ty vole, ten Regensburg prostě byl 70 minut zápasu prostě lepší. Dostali gól před poločasem a 2 před koncem. 2 červený ke konci. To se hraje pak blbě, no, takže jo, takže já jsem spokojený. Tiket nám vyšel. Musím teda ještě zmínit, že se můžete zaregistrovat pod naším promokódem Tlustý prase 10 a nedostanete vlastně vůbec nic, protože žádný promokód zatím nemáme, ale bylo by to super samozřejmě. Fortuna ne, třeba Betánko. Musíme ale taky zmínit, že účastí na hazardních hrách vzniká závislost a ministerstvo financí předtím varuje, nutno podotknout teda v tomhle videu, takže hrajete po život. No, nesázejte. Každopádně nám to vyšlo, vyhráli jsme 4225 a určitě nějakou část bychom chtěli věnovat na nadaci, kterou jsem si tady našel, a je to nadace Naše dítě, která provozuje internet hotline blablabla. Zaměřuje se na pomoc obětem sexuálního násilí, včetně pedofilie. Můžete nám napsat, kam vyrazit na fotbal příště. Zároveň chceme ještě udělat soutěž o tu šálu ze zápasu na Instagramu, který bude pod videem. Můžete se zúčastnit samozřejmě té soutěže a pak, když tam bude, dejme tomu, kolik, 200-250 lajků, tak se soutěž může samozřejmě uskutečnit. Nemá to cenu dělat, kdyby se účastnilo 10 lidí, což je pochopitelný. Takže pravidla zmíníme u postu na Instagramu. Pište nám vašeho oblíbeného hráče do komentáře. A označte mámu. Mámu, tátu, ségru, kamaráda. Dobrý. Tak to bude pro tohle video všechno a příště zase někdy. Čus.